Takže co? Chtěli bychom udělat pozvánku pro ten foťák. Ale nemůžeme, protože máme pocit, že se to nesluší. A hlavně nevíme, co máme říkat a koho máme pozvat. Takže pojďme rozebrat tento báječný nápis. Takže na tomto nápisu vidíme červenou barvu, která ovšem spíše evokuje barvu oranžovou. Je v tom nějaké volební úsilí? Není, je v tom hitrádio. Ano, hitrádio faktor. A navíc je zde dokonce určení frekvence, ale pozor, není to frekvence 1, je to frekvence 104,3 na jižních Čechách. A ta jistě nebyla zadarmo taková. Frekvence stojí bakšiš, to ano, je jednoduché. Takže si uživím celé rádio, samozřejmě, takovou jednu velkou frekvenci s desetinou čárkou a tudíž přejeme hodně zdaru s udržením této frekvence. Hodně štěstí, přátelé. Čauky, mňauky. A mír duši.